Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, dovolte, abych vás jménem základní školy a vedení dcera Věčko všechny co nejsrdečněji přivítal na dnešním dětském karnevalu. Dále mi dovolte, abych vám všem popřál příjemné prožití nedělního odpoledne, také přivítám naše dnešní hosty. Jak se jmenují naši hosté? Pomůžete mě? Je to Jáša, Máša a Páša. A já si myslím, že by to sloužili, abychom je uvítali potleskem. Co vy na to? Bye.
jsme to